kde máme máč. Vysílačky dvě. Dvě vysílačky SpongeBob a Patrik za 50 korun, což je dobrý, protože ty stály minimálně tak 500. Jsou na celý život. Počkej. Jsou na celý život. Vysílačky. No, Vysílačky. dále tu máme nějaké šaty pro panenky. To děláme zadarmo. Jak chceš teda vydělat peníze? Tak. A máme tu krásné... A tady to dělám hlasy. za 100. Ne, tady to dáváme za 30 korun, protože je to hodně krásný a drahý. Je to z Pečopa, dá se takhle zavírat. Už to trvá minutu, ale to nevadí, vždycky bazar takhle trvá. No, dále tu máme. Ale ještě si to s tím ani nevyšli ven. Dále tu máme lak na nechty No to ne. za 50. Ten je můj. Za 1000 korun. Ne, ten je můj. Prosím, za 10 000. Dále tu máme tuhle. Ach, to bych král. Tak. Za 20 korun. Nyní ve slevě, dámy a pánové. Tak 30 korun a to je ve slevě. To už jsem až krčila. Ještě. 50 korun a to je hotová cena, nebo ji urvu hlavu. Tak. No, tak si přijďte do Ústí nad Labem. Ulice je tu. To nevidě nebo nás zabiju. Jaká je tu ulice? Družstevní 17. Družstevní 413/15, to je můj barák a hned tady kámoška bydlí vedle. Tak přijďte do Ústí a tady máte Primavě 17. Družstevní 7. Tak přijďte, na vás čekáme. Bazar slevněný. Ústí nad Labem. Ústí nad Labem.